Tak, dobrý večer, vítáme vás na tiskové konferenci po skončení utkání USK Praha Sluneta Ústí nad Labem v rámci 12. kola kooperativy NBL. Nejprve poprosím o zhodnocení toho dnešního utkání trenéra hostů, pana Stavila. Gratuluju týmu USK a trenérovi k zaslouženému vítězství. USK Praha měl dneska svůj den, jak v útoku, tak v obraně. My jsme ten den teda rozhodně neměli a v podstatě ten náznak zlepšených výkonů v posledních utkáních 4-5, který jsem tam viděl, tak je jednoduše pryč. My jsme dneska prohráli v podstatě ve všech činnostech. Ve všech činnostech jsme byli horší. Byli jsme horší na doskoku, nebyli jsme agresivní, soupeř byl agresivnější jak v obraně, tak v útoku. Chtěl víc vyhrát, chodil za každým balónem, stávaly se situace, že pod naším košem v podstatě stáli 3-4 hráči z mýho týmu, jeden hráč USK Praha, stejnak si ten balón doskočil. Dneska z mýho týmu, kdo snese nějaký trošku přísnější měřítko, je jediný hráč, a to je Čarnecký. A potom teda konečně něco ukázal i Glendin, nicméně to už samozřejmě bylo pozdě. Jeden hráč ten na ten celý zápas samozřejmě neutáhne, což samozřejmě potvrdilo. Nechápu alibismus a bojácnost ostatních hráčů, hráli zakřiknutě. V podstatě tu šanci dneska dostali úplně všichni, kromě Ládi Hila a Marka Saviče. Každý tam měl dost minut, neukázal, nepřines tomu týmu nic. Dělal jsem snad 100 střídání různých, žádná sestava se nechytla. V podstatě jediná vyrovnaná čtvrtina byla ta třetí. A to ještě v podstatě jsme stáli ten náskok USK až ke konci v posledních 2 minutách. Pak opět nastalo v podstatě to, co nás provázelo celý utkání. Málo agresivity, 6 házených šestek, to je prostě úplně, to je tragédie, to není žádná aktivita směrem do koše. A navíc soupeři zahráli všechny opory, všechny nejobvyklejší opory, Josipovič, Mareš a Bláčík. I když tam byly momenty v druhém poločase, kdy jsme se nadechli nějakému náporu, mám pocit, že jsme to stáhli na 8 bodů, tak prostě jednoduše Bláčík si vzal balón, dal 2-3 koše těžký přes obranu, sám se pro ně uvolnil a bylo po zápase. Děkuju. Prosím trenéra domácí, pana Aliloviče. Thanks to coach. V první řadě děkuji trenéru za pochvalu. I have just to tell only good about my players. We stick to the game plan. Musím říct jenom samé dobré věci o mých hráčích. Po celé utkání jsme se drželi našeho plánu. And that was to play defense aggressive, to stick to the system. A to bylo hrát agresivní obranu a zůstat v tom našem obranném konceptu. To finish defense with rebounding. Zakončit tu naší obranu úspěšným doskokem. And that was in offense we have just one task, one goal. To play quick, to run. A v útoku jsme měli jenom jeden úkol, jeden cíl, a to je hrát rychle. To play with high energy. Hrát s vysokou energií. All 40 minutes. Because we have younger team and only this is the way how to play against this opponent. Hrát s vysokou energií celých 40 minut, a protože jsme mladý tým, tak tohle je jediná možnost, jak můžete hrát proti takovémuto soupeři. Only what was bad in third quarter where we especially last 3 minutes we stopped to play D. Co bylo špatně, bylo ve třetí čtvrtině, kdy jsme zhruba na 3 minuty přestali hrát tu obranu tak, jak jsme chtěli. But the most important that moment was that we didn't panic. Ale to nejpodstatnější, co se stalo v ten okamžik, bylo to, že jsme nespanikařili. In the key moment, the same Josipovič take the responsibility. Další klíčový faktor dnešního utkání bylo, že Igor Josipovič vzal tu odpovědnost na sebe. And Marek Mareš, he play and he take responsibility for this game because we have problems with injuries.
A důležité také bylo to, že Marek Mareš vzal část té zodpovědnosti na sebe, což bylo velmi klíčové z toho důvodu, že nám chybí rozehrávač. And he was leading the team exactly how I expected from him. A on vedl tým přesně tak, jak já jsem od něj očekával. But this is Who's the player of the game? very difficult. Said Josipovic. Hráčem utkání je Igor Josipovic. Děkujeme.